co jsem desátka starší, úplně v pohodě. Já to mám jako na kohát. Filipe! Macha, vyběh jeden. Vyběh jeden, přebíhal jsem k baráku. Kurva. Vole! To jsem rád, já jsem to oblast. Kam zmizel? Nevím. Vole, to rozhodně jsem minul. Jsem takový lampa. Fuck it.
Vlajko, já jsem si zapíčil do dělce. Kamkoliv na barák, kamkoliv. A je tady je na baráku? Kamkoliv na barák, kamkoliv. Dělej. Ne, že budeš stýl, jsme tam všichni mrtví, ne? Tyjo, když tam byl dělat. Hej, bachodu. Kam, co? Oh, sorry.